Jak je o mě už dobře známo, tak už něco přes rok vapuju, používám elektronickou cigaretu, elektronku, vapo, říkejte si tomu jak chcete, ale jednu věc, kterou s tím prostě neumím, je tohle, co vám teďkom pustím. To je přesně to, co mě nejde. A já jsem si do tady toho videa, nebo jsem byl dokonce... Nope. Přes moje vlastní očekávání jsem byl pozvaný do svého vlastního videa. Nope. Abych se naučil nějaký triky s elektronkou. Takže aby jsem pozval Jindru Vejba. Zdravím. Jindra vapuje, jak dlouho, prosím tě, už? Vole, to bude... V září to budou 2 roky. Takže Jindra vapuje 2 roky a dneska je tady o toho, aby mě naučil nějaký triky, kolečka, meduzy, jo, buchví, co ještě. Sám toho moc neumí, ale myslím si, že toho umí určitě víc než já, takže dnešní video bude o tom, jak mě Jindra učí triky s elektronkama, triky vlastně s tím zasraným dýmem. Tak je něco, co bys si chtěl říct, co budeš jako první předvádět, co mě budeš se snažit naučit? Naučím tě asi ten nejjednodušší, to jsou kolečka. Kolečka trošku ovládám, ale... Tak jo, tak nějakou metodu, kterou bys mi prozradil? Nejlepší je mít pusu ve tvaru očka, což je asi 100% pro každýho. A když budeš vyfukovat, jsou 2 typy, já umím ten těžší, ten lehčí neumím. Super. Ten lehčí je, že ten dým posouváš jazykem, to vůbec neumím. A potom ten druhý, ten těžší, to se počítá i jako blbě řečeno s polikáním blbě, že ne polikáš, ale jak... Takže... Tak, mi to tak nějak předvěď. Teď ti ukážu, co umím já, ale s kolečkama. Takže to mám jakoby vytahovat z plejce úplně. Jo. Nejlepší je to fakt vytahovat z plejce. Jsem udělal kolečko v plejcí, kam mohu mít kulatý plejce. Se nebojte, to jsem včas taky staré. Dobře. Myslím si, že jak začnu ovládat kolečka, tak dokážu ovládat i další prvky triků. One eternity later. To je kolečko! Dána dalšího, co zkusím naučit, bude drak. To jsem tady teď dělal. Ale tak dobře, ukaž mi správnou techniku draka, teda no, nebo jak se to přesně má dělat. Jo, kdo neví, co je to drak, pokud na tady video koukal nikdo do elektronka nerozumí, už vůbec ne těm trikům, tak drak je to, že vyfukujete pusou a nosem zároveň a vlastně do 4 stran. Viděl jsem týpky, co to dělají třeba i do 10 stran, ale to vyfukou i prdelí. No, jako je to taky těžší. No, však je z těch těžších, pak jsou těžší, který se ani mně moc nedaří, což je například meduza, triple meduza, potom split, což jakoby, že kolečko pošlete, přitom ho rozpulíte. To zkus. No, skoro. To pičí, jsem se tady nalepil, ne? Jsem skoro schodil, ty vole. Naše zjištění je takový, že oba dva to nic moc neumíme, teda já nevím nic. Něco málo jsme vám ukázali, nebude to něco extrémního, že tady budeme dělat nějaký meduzy a megatriky, jo, tornáda a takovýhle blbosti. Teď tady máme takovou soutěž, já jsem si na to chtěl vzít svoji elektronku, bohužel se mi to... Dobře. Bohužel moje elektronka je teď v závažném stavu, takže to nepůjde a Jindr vymyslel ještě tenkrát soutěž, kdo dofoukne dál dým. Takže my to uděláme tady v tom černém pozadí. No to nebude vidět, tady vytyčím potom vždycky jako místo, kam kdo dofouknul, takže ty si vemeš jaký papu asi na to. Dobře, tak já vám dej ten tvůj Číňan, Sion. Takže já ti poprosím, aby si stoupnul někam třeba k jedné kostičce a vodní vyfoukneš prostě sem, co nejdál. A kam vlastně doletí ten hlavní tým, a tam se udělá taková stopka a kdo to dofoukne prostě dál. Takže jdeme na to! Teď víceméně to bylo někam sem po tady tu suprovou přípravu našeho plátna, vole.
posmíl. No, více má něco byl někde v půlce, no. Tak, dámy a pánové, jakož se tady pustí požádný hlásiče, tak tohle to video ukončím. Já děkuji, že to sledovali Jindrovo Instagram, Jindrovo Facebook asi ne, Jindro. Všelijaký sociální sítě budeme mít, tak vám nehodím do popisku videa. Já se tímto videem s vámi loučím a uvidíme se někdy příště. Čus!